Tak jo, přátelé, je něco po 7 hodině, je 7 hodin, není 10 hodin. Je 10 hodin, je 10 hodin! A já se jedu podívat do Prahy. Pojedeme se podívat na něco velkýho. Get Cars. Tohle je malá nápověda. A vy to zjistíte, co se chystá, na co se jdu podívat, až tam přijedem. Tak jedem. Tak jo, vypadá to, že jsme dorazili. Jo, je to tady. Get Cars. No, tak asi jsem dorazil, no. Jdu to najít. Dobrý, zdravím vás. Klidně pojďte nahoru na chvilku. Jo, na kafe nebo na něco, určitě. než to přijede. Ještě abych to upřesnil, tohle není placená propagace. Kluci z Get Cars měli od začátku skvělý přístup, tak jsem si říkal, že si zaslouží malou zmínku. Takže pokud by si chtěl dovést nebo vydražit z Ameriky nějakou káru či motorku, určitě koukni na jejich web, nechám ti ho v popisku videa. Tam je normálně i tam na tom motoru je 100 připodíz. To je 1000, jo? Možná měl, ne, ten tekutej Terminátor, Jo. něco takového. Jo, to na Fatboy jezdil, na tomhle tam. Jako- Jak jel s tou brokovící, jak si ji Jo, udělal jo. Švarcik. Ale já myslel toho druhýho. Jo, to měl tady to. Jo. Přesně tak. Jenom abych to uvedl na pravou míru, tak T1000 nejezdil na téhle mašině, měl možná starší model, ale co jsem tak koukal, tak tenhle model byl v Terminátorovi 3. No a teď zpátky na video, protože vás zajímá, co jsem si pořídil. Tak jo, už nám to dorazilo a jdu se na to podívat. Chvilka napětí. Už ho vidím. Krása. To je obrovský, kurva. Je ostatní autíčka jsou jak z krabičky na Lego. Podívej na ně. Kde jste ty auta vyhrabali? V krabičci s vločkama? Jo, to bylo vtipný, Fonzi. Debil. To bude moje. To je moje. No, Valdo, koukám, že jsi šikulka. A dal jsi mikrofon do kapsy. Gratuluji. Takže tady jsem říkal, že tomu nemohu vůbec uvěřit. Auto je fakt masivní a obrovský. Ano, teď už to víte, Valda si pořídil Cybertruck. Je to AVDčko, nikoliv Cyberbeast, ale to vůbec nevadí. Na content, který plánuji natáčet, to bohatě stačí. Jo, a tady zkouším roletu a u toho říkám, že by to mělo teoreticky udržet člověka. Tady se nám stala malá nehoda při převozu z USA, ale to nebude žádný problém. Kluci z Get Cars mi objednají nový nárazník a Cyber bude jako novej. Tady můžete vidět první couvání a přitom se zmiňuji, že je to opravdový tank. A taky jsem si nemohl odpustit poznámku, že tohle auto by se líbilo Filipu Turkovi. Je to hranatost sama o sobě.
Jo, jen tak mimochodem, na téhle fotce jsem měl chuť docela zahajlovat ve stylu Filipa Turka, ale to se nesmí, to nedělejte, jo, takže... Ale co můžete dělat, je sledovat mě na Instagramu, protože jestli si myslíte, že mě tam sledujete, tak ne, nesledujete, protože můj Instagram smazali a já mám teď novej a budu vám moc vděčný, když mě budete sledovat. Děkuju moc. Tady už mám konečně mikrofon venku, takže předávám slovo. Nějakých 90 kilo. Dobrý, unese mě to. A tohle si budu muset zvyknout. Oni se vlastně vytáčejí i zadní kola, že jo? Teď by mě zajímalo stěrače. Jo. A když to podržím, bude to stříkat? Jo, bude to stříkat. Myslíte, že to seženu v autokeli? Je to teda prostorný. Zadní displej. Tak, jak se tady sedí? No. Já mám 1,80 m a má to dost místa nad hlavou. Ještě vám řeknu, co tady zamýšlím. Pořídil jsem si Cybertruck a nějak tak jako se chci vrátit na pole YouTube. Uvidíme, jestli to vyjde, já tomu pevně věřím. Mám hlavní 2 plány. Dělat Cybercast, takže si sem zvát hosty, aby si to auto mohli vyzkoušet. Zároveň je vyspovídám. Chci mít kameru tady na čelním skle, plus jedna strana, druhá strana, aby se dalo přepínat mezi kamerama a myslím si, že to bude originální podcast. Doufám, že mi přijdou i zajímaví hosté. Druhý koncept, co bych chtěl natáčet. Ta korba má tady na té straně zásuvky, takže já si tady chci udělat takovou mini kuchyň a dělat takzvaný cybercooking. Takže budu tady vařit, buď to na nějaký hezký lokaci, nebo si pozvu influencery, youtubery, kteří jsou trošku jakoby do gastra zainteresovaný a myslím si, že vaření na korbě Cybertrucku s nějakým hostem by mohlo být velice úspěšný. Velice zajímavý, jak pro mě, tak pro vás. Těším se na to. Takže dopředu, připoutat. No, vlastně to nemá zpětný zrcátko, když je zatažená kapota, respektive korba. Dopředu, to je novinka, já mám ještě u Tesly páky, na tohle si budu muset zvyknout. Je trošku větší než ta trojka. To tak nehučí. Tak to je kosmická loď. To má dobrý rate celku, jak to zatáčí ten zadek tomu. To říkali, že No, super. že celkem jako na malém prostoru se dokáže Cyber otočit. Kolikže to má koní? Asi 600, ne? Nebo? A jsou tam? Na to, že to má 3,5 tuny, tak jako odpich slušnej. Ale to opravdu stačí jenom trošku a to auto hned zatáčí. Da-da-da-da-da. It's the motherfucking D-O-double-G. Masivní stěrač. Ty vole, to je těžký. No a tady se dá krásně sedět. Takový chill, někde pěkně na vyhlídce. OK. Takže já si tady můžu navolit zvuk houkačky. OK, takže tohle je nástupní pozice. A tohle je nejvyšší pozice. Takže jo lidi, tohle
bude teď nově můj Cybertruck a já se na to moc těším. Dneska si ho ještě neodvezu, teprve ho vyložili a musí na technickou. Musí se vyřešit hrany, musí se vyřešit červený blinkry a tak dále a tak dále. Takže určitě sleduj moje sociální sítě, YouTube a těš se. Do budoucna se těš na nový videa, protože jak jsem říkal, chci dělat Cybercast, chci dělat cybercooking a různý random videa. Já si myslím, že nápadů je strašně moc, chci točit to, co mě baví. Bohužel teď švédská trojka nebude, budou videa, budou série se Cybertruckem. Budete mít možnost si Cybertruck vyzkoušet, budete si moct zakoupit zážitkovou jízdu na místě spolujezdce nebo na místě řidiče. Sleduj mě, sleduj moje sociální sítě, všechno se dozvíš. Takže zatím se mějte a čau.